Ahoj, já jsem Mirka Klemens, Gaffer z Diffu a dneska vás vítám u další recenze. Dneska se budeme bavit o světle, které se jmenuje Compact 200B a které vám tady na stole neukážu, protože ho potřebuji k nasvícení této scény, takže se na ně budu dívat tady tímto směrem a vy můžete tušit, že tam je. Compact 200B budeme asi nejvíc srovnávat s 90 cm softboxem, protože ten charakter toho světla je v zásadně podobný. Co je ale velký rozdíl, je právě to světlo. A tím myslím, jakoby tělo toho světla, jakoby mechanicky to zařízení. Nanlite má kompaktu celou řadu. Já mám ten největší, nejsilnější a mám ho v bikoloru. Takže já se budu bavit hlavně o něm. Ale můžete zkontrolovat i ty další produkty na stránkách Nanlite. Jednoúčelové rovná se jednoduché. Jednoduché rovná se rychlé. Na tom prostě není nic pochybně To světlo vydáte, z krabice, postavíte ho na strán, zapojíte do něj jeden kabel a máte měkký světlo. Just like that hotovo. Takže to je to úplně jasná volba na všechny takový ty fabrika šuty, nebo takový ty rychlověci, případně na takový, jakože nevíte, jestli to budete potřebovat. Často říkám prostě parťákoj, jako, hele, máme nasvícenou scénu, myslím si, že je to hotový, ale pro jistotu vytáhni kompakta z auta, pokud teda není zrovna už použitej, vytáhni kompakta z auta, nachystej to, když jsem potřeba něco dosvítit nebo něco doladit, protože když potřebujete třeba jenom přizdvihnout hladinku, tak to děláte měkkým světlem ideálně odrazem a v mém arzenálu aktuálně není rychlejším měkký světlo, než by byl tenhle panel. Mechanicky tělo světla. Světlo má zapínací čudlík a pak dva gombíky, jedním nastavujete intenzitu a druhým gombíkem nastavujete barevnou teplotu a hm, to je všechno. Je to prostě jednoduchý, rychlý, žádný zbytečnosti. Rozhodně je potřeba zastavit se a zmínit i rozměry. Uh, rozměry z tohohle světla jsou 82 x 50 x 10. Ta světelná plocha má 3x2 feety, což, jak jsem říkal, je samo o sobě měkký světlo. E, rozhodně dobrá věc je ta šířka 10. Ona je to teda reálně asi já nevím, 14 nebo 15 a to je jedno. Proti softboxu, který je takovýhle, je to obrovský rozdíl. A poznáte to při nějakém stěhování, když svítíte prostě na menších, lokacích, jako jsou byty, tak prostě pronášet softbox s dveřma, který mají 80 cm, může být jakoby náročný. Zatímco pro něj kompakt je pohoda, protože on, když ho otočíte, tak je prostě úzký a v tom je to super. Nemluvím o tom, když děláte top light. Jasně, na takovýhle uh, světlo už potřebujete pořádný stojan, ale pořád, když byste pod tím stropem, třeba tady mám strop fakt jako nízko, tak když byste pod tím stropem na top light měli mít 90-kový softbox se světlem, což je fakt jakoby nějaká šířka a nebo takovýhle panel, který vlastně snadno přitisknete, přitisknete hnedka pod strop a je tam krásně schovaný. Takže to je asi první velká výhoda jednoučelový věci a to je, že ona těma rozměrama vlastně odpovídá, nebo je těma rozměrama přizpůsobená tomu účelu a je vlastně tak nejmenší, jak je potřeba, aby ten účel plnila. Další věc je chlazení. Kompakt má aktivní chlazení, kde je jeden malý větráček, ale díky tomu, že je to vlastně velká plocha, tak má i spoustu jakoby pasivního chlazení a má spoustu vlastně míst, kde ten vzduch může chodit dovnitř a ven, takže je to jakoby hodně tichý zařízení, který vlastně, i když jdete na maximální intenzitu, tak se nějak výrazně nezhlasití Má máte k dispozici 200 W jako solidního výkonu, což vám nedá ani 720 s vypnutým ventilátorem, což je 100% ticho, ale máte k dispozici jenom 15%. Tady, i když jdete na 100%, tak máte pořád jakoby stejnou minimální hranici hluku. Ale nemá pasivní chlazení, není úplně jako neslyšitelný, samozřejmě. Model 200B už má celokovový třmen s kličkou na jedné straně, což je super. Kličku většinu času ani moc neutahuju, protože to světlo je tak dobře vyvážené, že když to máte jenom lehce dotažený na odpor, tak jak ho otočíte, tam drží ten juk nebo ten třmen má dole možnost duálního upevnění, to znamená, že ho můžete nasadit klasicky anebo zavěsit i bočně, což se zase hrozně hodí, když to jako různě rigujete, nastavujete a tak. jeden z dobrých momentů, kdy tohle využijete, je, když nasazujete lantern modifikátor, který pak jakoby, tím, že to trochu zvětší, tak zamezí tomu, že to světlo můžete protočit. Takže tím, že ho můžete upnout by v tom offsetu, v tom jakoby bočním, uh, bočním režimu, tak vám umožní ten lantern vlastně dostat zase úplně do všech poloh v kombinaci s tím základním uchycením, to namíříte nahoru, nebo v tom offsetu to můžete krásně, krásně sklopit i směrem dolů. Uh, další věc na tom offsetu je samozřejmě super to, že když to máte na systendu nebo na stojanu, který má tripodové nohy, tak vy to světlo dostanete od toho centru toho stojanu trošku víc nad tu nohu. Takže v momentě, kdy se chcete dostat opravdu co nejblíž k osvětlovanému objektu, abyste měli co nejměkčí světlo, tak vám to světlo vlastně nepoleze do záběru a nemusíte používat boom arm. A poslední věc u tohohle uchycení je, že jak je to světlo velký, tak z toho vlastně i na základním stojanu můžete udělat velmi jednoduchý top light, který vlastně funguje a už k tomu nepotřebujete nic dalšího, jenom ho vlastně zavěsíte na ten druhý způsob toho uchycení. A není to pod úhlem, ale může to svítit krásně dolů. Samozřejmě záleží, co si scéna vyžaduje. Compact 200B nemá Bluetooth. To znamená, že bez dalšího příslušenství ho v základu nemůžete ovládat dálkově. Na to Nanlink ale myslel a proto ho můžete po dokoupení tohoto transmitter boxu VSTB1 Uh, snadno ovládat přes 24 GHz protokol nebo komunikační systém. Uh, ta krabička vlastně udělá to, že vám udělá přes Bluetooth link mezi vaším telefonem a tou krabičkou, a ta krabička už tím světlem pak komunikuje přes 24 GHz. Můžete mít napřímo i 24 GHz ovladač, na kterých nabízí hned několik. Uh, výhoda ale. Ovládání přes Danlink je, že vám to zpřístupní všechny efekty, které jsou v aplikaci, které světlo samo o sobě nemá. Takže to za to rozhodně stojí, ale současně s tím je dobrá volba, že to světlo můžete koupit i bez toho. Protože to světlo je myšlené jako studiový, takže tam ty efekty ne vždycky potřebujete a ne vždycky vlastně potřebujete dálkový ovládání. Takže mně to přijde v podstatě, že to je variabilní, nepřiplácíte za to cenu navíc. S využitím transmitter boxu pak ovládáte světlo dálkově a můžete používat teda všechny efekty, který Nanlink umožňuje, to znamená i bicolor efekty jako hoření okně, ohně a tak dále, různý stroboskopy. Co je určitě zajímavý, tak je efekt TV screen, protože vlastně ten panel už je tak podobně velký jako televize. Světlo je zřejmě myšleno jako louko světlo do studia. To znamená, že když přijde, tak nemá žádný přepravní obal. Já jsem si vyrobil takovýhle hardcase, který něco váží, ale světlo dobře ochrání. Nicméně světlo je vyrobené z poměrně kvalitních materiálů a stvrzeného plastu, takže si myslím, že základní opatrný transport v pohodě zvládne i bez přepravního obalu. Jako volitelné příslušenství jde ke světlu přikoupit voština. Voština je udělaná úplně geniálně, když ji vytáhnete, tak ji můžete nasadit nebo sundat jenom za pár vteřin. Světlo je pak velmi dobře kontrolované z hlediska směru a nesvítí úplně všude, ale přibližně jenom v nějakém výseku. Světlo samo o sobě svítí parádně, ale když ho srovnáme s 90 cm softboxem, tak ta kvalita nebo ten charakter je podobný spíše vrstvě síle jedné stopy. Compact 200B má ale možnost, jak být ještě měkčí. Ve volitelném příslušenství si můžete koupit přídavný softbox nebo v mém případě lantern, který vám pak umožní to, že vám přidá difuzní vrstvu a ještě vlastně zvětší tu plochu toho světla, takže získáte ve výsledku ještě mnohem jakoby, měkčí zdroj. Pořád i s tím nasazeným lanternem nebo tím softboxem je to pořád relativně jako velmi tenký, takže si furt umím představit, že se to dá použít na strop nebo na strop, nad vás jako top light. Tady vám můžu ukázat ukázku na ludsku, jak vypadá v základu jenom se samotným světlem s poštinou. Výkon světla byl v tento moment 17%. A tady vidíte, jak vypadá Compact 200B s nasazeným lanternem, čili nejměkčí světlo, jaký se z tohohle přístroje dá dostat. Ale výkon tady už byl na 51%. To znamená, že ten lantern, ta přídavná difuzní vrstva už vám něco bere. Ale může to být způsobený tím, že já nemám tu verzi softbox, ale verzi lantern, která má průhledný ty okraje a je dělaná právě na to, aby vlastně vyzařovala v okruhu 360 stupňů to světlo úplně všude. Což je super, když ho používáte jako fill light, což je to, co já jsem chtěl, takže na to to mám. A mrkneme se na příklady použití. Takže hnedka první věc je tady Davon, fabrika Shoot. Uh, je to natáčení, kde jsem sám, potřebuji se jakoby různě rychle přesouvat a různě si dosvědcovat všelaký věci, takže Compact 200B je ideální, protože ho jenom vyndám, dám na stojan, zapojím kabel a svítím, odpojím kabel a vezu to na stojanu i s kolečkama do další místnosti, kdy mi to krásně projde dveřma a tak dále. Další příklad je natáčení pro produkci Lightbusters, kdy jsme v takovém malém bytě dosvěcovali herce před oknem, kdy samozřejmě za oknem máte velkou intenzitu světla, takže musíte třeba i NDčkovat na kameře a tuhle hladinu si potřebujete vevnitř trochu dorovnat. Takže nějaký měkký zdroj, který má velký prostorový pokrytí. U Rikyho ve studiu jsme točili zvací video na jeho audiokurs. Uh, klasická mluvící hlava, takže Compact 200B jako keylight do úzkého prostoru, prostě jasná volba. U zvacího videa na audiokurse ještě zůstaneme a máme tady příklad ze studia, kde jsme točili domču jak zpívá do mikrofonu. Trošku jsme bojovali s tím stínem od toho mikrofonu, protože ten samozřejmě musel být před jejím obličejem a my jsme samozřejmě chtěli mít nasvícený ten obličej. A naštěstí díky tomu offsetovému upevnění, který ten kompakt umožňuje, jsme to vyúhlovali, takže ten stín padal pak někde dolů a ona měla krásně nasvícený obličej někým světlem. A zase to bylo v takovém úhlu, kde by se 90 softbox nevešel. Video pro filozofickou fakultu je přesně ten typ natáčení, kde jsme se po nasvícení scény rozhodli, že tu hladinku před chceme ještě trochu zvednout. Kompakt jsem hodil na stojan, odrazil jsem to ostrop a díky tomu, že je bikolor, tak jsem si to mohl krásně seřídit s těma světla z popředí, aby to dělalo to, co chci. Natáčení na se byl úplně šílený shoot, plný nejmožnějších přesunů. Ten barák je fakt obrovský, jsou tam všemožné uličky a místa, kam musíte prostě zalíst a to světlo dostat. Kompakt byl ideální v tom, že je malý, dobře se nosí a byla to nejrychlejší volba na jednoduchý rychlý kýlejty. V některých záběrech ho bylo potřeba trošku doměkčit, tak jsme tam přeto jenom hodili frost, protože to bylo to nejrychlejší, co jsme mohli udělat. Na tomhle natáčení jsem dostal za úkol vysvítit skladovou halu tak, aby to vypadalo jako v noci. V noci je většinou tma, ale pro kameru nesmí být ta tma příliš velká a proto přijde vhod světlo, který je dobře měkký a dobře prostorově rozložený.